Krásně oh, krásný dobrý den, při všem moc rád bych vás pozval na následující akce, když brzy začíná pravidelné setkávání v Kolíně, kde mám naplánováno spoustu zajímavých besed a seminářů s vašimi oblíbenými hosty, které znáte ze skutečného života. Pokud náhodou ještě nejste, můžete se současně přidat i k členům Hero Hero, kde budete mít z těchto akcí záznamy a na veškeré tyto akce pro vás platí 50% sleva, což si myslím, že je super, takže pokud byste byli rádi, můžete se přidat členům na Hero Hero. Současně je tady první pozvánka a to je na besedu naživo se mnou 30.10. v Kolíně v hotelu Terezie. Veškeré další informace a případné rezervace najdete na e-mailu info.semináreveronikazavináceznam.cz Následující naplánovaná akce je beseda naživo se mnou a s Jirkou Ledvinkou taktéž v hotelu Terezia v Kolíně. Další plánovaná akce je celodenní seminář se mnou 9.11. na téma Jak přirozeně tvořit realitu, kdy si vysvětlíme a naučíme se, jak opravdu manifestovat věci do našeho života dle našich přání, jak být v životě spokojený a šťastný a vyhnout se nějakým problémům a trablím, které nás můžou v životě Provázet. Takže pokud byste se chtěli účastnit jakékoliv této akce, jaký jsem zmiňoval, stačí napsat na e-mail info.seminárveronikazavináčnam.cz Stejně tak se můžete už přihlašovat na naši transformační dovolenou, která se uskuteční 25.1. až 1.2. na Lanzarote v hotelu s All Inclusive přímo na pláži rezervace. Na tuto akci můžete výjimečně psát na liliana.moresova.gmail.com a nebo veškeré informace dostanete na telefonním čísle s předvolbou 421 918 988 759. Já se srdečně budu na jakoukoliv akci s vámi těšit. Věřím, že si to společně užijeme, že současně posuneme jak individuální, tak kolektivní stav vědomí tyto akce vám budou prospěšné a odnesete si z nich přesně to, pro co si tam přijdete. Moc se budu těšit na společnou spolupráci a mějte si krásně a přeji krásný den. Ahoj.